Kde je zo zvieřici dať oči? Tak to je tak, to pomáha. Čest! Zdravím draka. Fony. Meno? Bobík. Bobík! Co tu jako vytváříte, pane? Hong Kong, Shong Kong, Hong Kong. Majú hnabol tady, pod a tam schady. Tam nikdo neví, policajti mědí tady moc a nikdo neví. Nikdo neví, nic neví. Nikdo neví, Bobíka tady hlídám. Aha. Tady Bobík. Bobík. On moc poslouchat, Bobík. On je Bobík. Bobíku, popros. Bobík, Bobík. Popros. Poprosť Bobíku. Moc prosím, Bobík. Ukaž to jeho ženie. Pičo, Bobík je lempl. Hodný Bobík. Hodný Bobíček, hodný, hodný. Joj, hodný. Volať ho na bačka, poskladu ho. Vy mi dám moc, pomeďte. Veďte. To máš je 10, 3, 8, 10. 12. 12 a půl. Pičo, zrovna mám smůlu, hej. Ježíšku nevidím. No, že jsi to řena, ne? Frichy jsem při Čínu. Důkazní materiál, jak se pracující lid. Tady je tam, malý bod, tady drama. Tady kurovat. Kur... cože? Kurovat tam, kamat. Kuru přinášet, ty kuru přinášet. Ne, kurovat tam dávat. Aha. On dávat do koleče a on tady bod, tady dávat. Bum, a potom tam dávat. A potom robiva to robit. Robit a jenom robit. Robit. A kde se to nacházíme? Pane pracovníku. Kurňa, to je Čínec asi. Nebo já byl to, já nevím, kde to je. Slovakia. Ano. No. Já to budu točit, ne? Já budu jenom srandy. Ne, no pět. Pane Joan Jean. To si pět. Cože? To si pět. Já co si přeju, já jsem... No chci se zeptat na pár otázek ještě, jakože, jak tu dlouho pracujete? Já budu tady asi druhý rok. Druhý rok. A kolik vy děláte průměrně? Budu asi týdně, asi 3-6. No, platíte DPH? Ne, ta černou, moc ta černou. No, jde vidět, že jste dost černý, jakože. Jako, ale to nevadí, to je sluníčko a tak. To budu dávat do mami, ty. A ten víc. Moc nevonět tady. Nebo? To je příroda. Po přírodí tady jsou dobrý. To dávat tam. A jako... Na fotbal to tady dávat. Na co? Na fotbal. No a jste spokojený s práci jako pane Chuan Jin Shong? OK, with it. OK, with it. Já jsem v Česku,
Ovšem. A vaše země, milujete vaši zemi? Jo, já musím být, ale on mi potom pobít. Aha. Pajko. Čo? To je blbost, to už normálně jdu. To už robíš na dva krát. No máme to napřít, bo to, vole. Vlaky zase někoho něco naučí.